Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dnešních aktulek a dneska bychom tu měli mít nový způsob trénování koní, takže proto jsem si zase vzala svého kouzelého Lusitána, kterého furt nedá nedotrénovat. Nějak se furt nemůžu dokopat k pořádnému trénování, vždycky zajdu sem tam závod. Tak doufám, že za to bude pořádný XP, aby mě to trošku motivovalo. Tak uvidíme, co to bude. Mělo by to být tady nahoře u druida, u té ohrady. Já ještě zastavím, vidíte to tady na mapě, nad Baledale. Jo, akorát musíte mít splněný tu reputaci na to. Musíte jít prostě popular with the Keepers of Aiden. Když tak si to můžete tady vyhledat, když dáte, kliknete na o sebe a dáte reputation, tak musíte najít the Keepers of Aiden Sun Circle. A musíte být popular. Jo, já teď vůbec nevím, kde to mám teda, jako. Lightning Circle, tady, do Sun Circle, vidíte? 3015, tak musíte být takhle popular, abyste měli tyhle úkoly. Okay. Aha. A už tam zase máme ty daily lesson. Jo, a jenom the Keepers of Aiden, no. Nevím, jestli to bude přibížet k Sun Circle, ale... Já jsem ráda, že teda... Jako tady mám něco nového na trénování, a tady nějaký jezdění v kruhu, koukám. Change lanes now. Yes. Oni se to bude sekat, protože tady hodně lidí. Tak jo, tohle mě bude bavit, pokud za tohle bude 150 XP. Teď se to bude zlouhavější, ale bude to na jednom místě. Tak já mám ráda trénování, takže... Mě to nejspíš bude bavit. Asi bude čím zdolení, jo. OK, mych uhání v kroužku. Jdu dokola. Já už nabývá lesní lent hodně. To se můžem zrychlit. Tak jo, vždycky mě bavily tyhle úkoly u toho druida, tak proč mě to nemělo bavit teď? Jo, to teď hrajeme na to change the lanes, určitě. Když to bylo v těch muskách napsané. Super, hotovo. Tak jo, tohle bylo to první. Jump carousel, to možná vím, co bude, to je takový ten... Jo, je to ono, ten kolotoč na skákání. Nesnáším takový, jak to je za zadkem a úplně se to na vás žene. Já teď mi to trošku předehnalo. Teď už jsem v klidu. Dohnala ze zadu. To já musím zpomalit, no jinak bych chytla červenou tu. Tak jo, a ještě by to měl být jeden závod. Jo. Don't get caught. Jo, nebuď chycena. Ježíš, to si pamatuju! Tohle si pamatuju, to jsou ty Shadow Suckers nebo něco takového. Budem klidně stát, mě je to fuk.
Takže no. Tady projedu, jo. Ježiš, tak se hejbejte, vy škatulata. Shadow Socrates, oficiálně černý škatulata. Že mi to, že to vypadá jak nějaký stemněný sluníčka, tyjo. Je to divný, ale docela děsivý. Super, mám to. Nechytili mě. Takže co? Jak jste na tom byli vy? Chytili vás? Já teda nevím, určitě si většina z vás tyhle kudy jako pamatuje. To třeba už tady byli. Když se právě dělala ta reputace, jako je to furt stejný, takže nic moc extra novýho. Jako nic jiného nepřidali, ale v newskách byla nějaká zmínka o Gary Goldsouth. Nevím, jestli všichni ví z vás, kdo to je. Je to ten chlápek, co prodává tady ty magické koně různé. Jako mám já jednoho, tak byli naposled. Tak snad se objeví zase s nějakýma. Právě už mě to napadlo, když Starstival dával na Instagram anketu, určitě většina z vás ví. Tady koně vám chybí nejvíc, a takhle tam bylo 12 obrázků těch magických koní asi. Takže už jsem něco tušila. Tak jo, já vám děkuju, že jste se koukli na dnešní aktulky. Snad jsem vám trošku ukázala návod, jak splnit ty úkoly, třeba nějakou trastu, nebo já netuším. Tak jo, tak my se zase uvidíme příště. Ahoj.